Vstoupili jsme dobře do utkání první 3 minuty, byl tam dobrá standardka, z který jsme se teda mohli dostat do vedení, ale pak potom přišla hnedka studená sprcha v podobě krásné akce hostů. A myslel jsem si, že to bude určující branka, že my budeme dobejvat. Nakonec se ukázalo, že to byla dokonce rozhodující branka, protože jsme nebyli schopni v prvním poločase ne úplně tolik brankových příležitostí, 1-2, a druhou půli jsme měli tlak v místě i drtivej. Dokázali jsme prostřelit hostujícího golmana a bohužel v tom dvojzápase se soupeřem jsme nevstřelili ani jednu branku, s čím se samozřejmě těžko vítězí, a s Královicí ukázali prostě větší kvalitu v té poslední finále, v té poslední části hřiště, a vyhráli proto, že byli schopni dát branku a my bohužel ne. Tak pro nás to bylo, nebo celkově to byl velice těžký zápas. První 2 zápasy jsme zremizovali, takže jsme s tím měli sem, že prostě je potřeba udělat 3 body, když jsme už před zápasem věděli, že to bude hrozně těžký. Nám určitě pomohl, že jsme dali první gól, trošku jsme mohli hrát z bloku, zatáhnout se a hrát na break. Já myslím, že jsme měli několik velice dobrých dalších šancí ke skórování, opravdu jsme měli 3-4 tutovky. Samozřejmě, že mě chlupy byly jakoby na balonu, měli víc ze hry, ale téměř si nevypracovali žádnou šanci. My jsme měli druhý polčas 200% šance, takže já si myslím, že ve finále jsme vyhráli zaslouženě. A tak myslím si, že jsme chtěli jsme do toho utkání vstoupit, takže budeme kombinovat držet balon, protože jsme věděli, že soupeř je zkušený, ale bohužel jsme inkasovali asi v 6. minutě gola, takže tím pádem nás to trošku srazilo. Snažili jsme se pořád držet tempo hry a soustředit se na to, aby jsme střelili do poločasu branku, což se nám nepodařilo. Do druhé pole jsme vstoupili, si myslím, dobře, aktivně. Chtěli jsme dát co nejdřív gol, což se nám bohužel taky nepovedlo. Pár závodů jsme tam měli, já jsem měl vyloženě šanci, šel jsem sám na brankáře, brankář chytil, pak nějaký vyražený balon z rohu, bohužel gol tam nepadl. Mohli jsme tady inkasovat určitě, ale to se nestalo a bohužel jsme prohráli a musíme se teď soustředit na další zápas. Tak pro nás je to o to smutnější to utkání, protože jsme byli od soupeře 4 body a chtěli jsme se odpoutat na 7, aby ta propast mezi náma a tím spodkem té tabulky nebo toho 8. a dalšího místa byla větší, bylo 7 bodů, bohužel jsme to nezvládli a jsme na bod, a takže samozřejmě je to pro nás komplikace, ale chtěli bychom se dostat co nejvejš. Máme nějaký cíl bodů na jarní část sezóny a pokud budeme pokračovat v takovýchhle výkonech a přidáme k tomu větší kvalitu v tom finále a budeme produktivnější, tak si myslím, že budeme v té horní tabulce konkurenceschopní a že se nám to může povíst. Za cíl v první v 5, tak určitě by než hrát o nějaký prostředek nebo ještě hůř, tak samozřejmě se tam chceme dostat, i když víme, že to pro nás je v téhle sezóně poměrně těžký, protože těch prvních 5 mužstev je velice kvalitních, ale určitě my budeme rádi, že se tam posuneme do každého zápasu, posuneme s tím, že chceme předvést solidní výkon a vyhrát, takže když budeme v té první 5, budeme určitě rádi. Tak těžký vstup do soutěže, měli jsme dvě mužstva, které hrajou o záchranu, což na úvod, když se hraje na Umělkách, na malejch není vůbec jednoduchý, a zvládli jsme to výsledkově, ne úplně herně, takže za to jsme byli rádi, chtěli jsme na to dneska navázat, ale už bych se opakoval, to se nepovedlo, takže pro dnešek určitě velký zklamání. Tak samozřejmě víme, že už letos asi nebudeme hrát o vítězství, ale prostě tak já myslím, že všichni ty mužstva mají rádi fotbal, takže každý zápas je motivace, i když prostě nehrajete o ten popředí, tak prostě když už já nevím, ten týden trénujete, tak chcete to určitě završit ten týden vítězstvím, takže já si myslím, že už všichni mužstva, ať hrajou na jakýkoliv pozici, tak prostě pořád ta motivace tam je. Tak my chceme určitě vyhrávat, jelikož to chce každý, tak proto to hrajeme, chodíme sem trénovat, chceme vyhrávat, takže každá pro nás bolí a tím pádem do každého zápasu jdem, že chceme vyhrát. Samozřejmě sestoupit nemůžeme, ale to nic nemění na tom, že se chceme dostat vejš, protože 9. místo po podzimu pro nás bylo zklamání a myslím si, že to byla i naše ostuda, že jsme skončili až takhle nízko. Takže já si myslím, že i ty zápasy postupně budou nabírat na větší fotbalové kvalitě, když si myslím, že třeba tenhle ten zápas byl jakoby poměrně z nějaký určitě parametry snes.